Já vás tady vítám na dnešní první diskuzi v rámci Pražského kávového festivalu. Dnešní diskuze má název Nakládání s odpady v kavárnách a myslím, že všichni máte nějakou představu, jak se v kavárně pracuje s odpadem, ale určitě bude zajímavé podívat se na to z různých úhlů pohledu. Proto tady vítám naše dnešní hosty. Začnu představením dámy samozřejmě. Vítám tady Jitku Novákovou, provozní kavárny Minor Mama Coffee. Dobrý den, já jsem Jitka Nováková. Ještě víc od mikrofonu, slyšíte? Já jsem teďka začala pracovat v květnu v kavárně Mama Coffee v Minoru a dost se zajímám o to, jaký odpad produkujeme, a tak proto jsem byla dneska pozvaná sem do diskuze, abych se k tomu vyjádřila. Dobře, pak tady vítám Jiřího Gízla z kavárny Pikola v Šumperku. Dobrý den. Dobrý den. Tak a na závěr vítám Dalibora Negrima, což je lektor vzdělávacího programu pro Ecocom. Dobrý den. Dobrý den. A my jsme trošku nesmělí, protože dneska musíme mluvit do mikrofonu, tak nás omluvte, když tak. Můj první dotaz, co tady vznesu, tak se obrátím primárně na lidi, co pracují v kavárně nebo vedou kavárnu a nachází se v té pozici, že jsou za barem a mají možnost vidět všechen ten odpad v kavárně, co se za den vyprodukuje. Myslím si, že vy třeba jako zákazníci, když přijdete do kavárny, tak moc nemáte představu právě o tom, co se nachází za barem a co, s čím se ten barista během dne potýká. Takže bych asi poprosila Jitku na začátek, jestli by mohla říct, co reálně za odpad se vyprodukuje v kavárně za den. Tak nejvíce asi, co, s čím se potýkáme, je plast kvůli produktům z mléka. A to je vlastně reálně největší problém, který chceme nějakým způsobem řešit a omezovat. Potom máme mnoho odpadu z kávy, spoustu logru, bioodpadu od zbytku jídla, hodně kartonů a nápojových kartonů. A to je asi vlastně to nejvíc, co vyprodukujeme. A ještě se to mění samozřejmě na sezóně a na návštěvnosti kaváren, takže teďka třeba máme dvojnásobek toho, co jsme měli v létě. Děkuju, poprosím Jiřího. My to máme dost podobně a tím, že samozřejmě tu kavárnu teďka bude mít jako třetí rok, tak se to zvedá, to množství těch odpadů. A už je docela jako velký a k tomu vlastně ještě navíc máme jako spoustu jako třeba skleněných odpadů a snažíme se to jako omezovat různě a tak a třídit to všechno. Dobře, a já se teda zeptám tady Dalibora, když jsme tady mluvili o tom odpadu, co se v kavárně produkuje, hlavně plasty, dejme tomu sklo tetrapaky, tak jaký vlastně nějaká třeba oficiální i čísla ohledně odpadů a jak to byste na... Společnost Ecocom právě zajišťuje potom to využití nebo tu možnost využití tady těch obalových materiálů, to znamená papíru, skla, plastu, nápojových kartonů, to znamená těch materiálů, se kterými se v kavárnách setkáte velice často. A ta čísla, ta míra recyklace, tak ta díky bohu poměrně stabilně roste a v loňském roce jsme se dostali na úroveň 75% využití těch obalových materiálů. To znamená, u papíru tam jsme už přes 90%, u plastu to je zhruba 2/3, kolem 68%. A to znamená, že ta míra recyklace těchto z těch obalových materiálů je hodně vysoká. Je to i právě díky tomu, že čím dál tím víc lidí ty odpady třídí, to povědomí ve společnosti se hodně rozšířilo a v loni, když se dělají průzkumy, tak v loni se vyjádřilo, že třídí zhruba 72% domácností. A díky tomu vlastně potom i ti lidi, co provozují nějaké svoje provozovny, nějaké svoje podniky, tak zase jsou motivováni k tomu, že jak se chovají doma, tak se chovají potom i v tom svém podniku. Děkuju. Já bych ke kavárnám zmínila to, k čemu jsme tady, co jsme zmiňovali včera. Dneska to nebylo zmíněno a to se týká hlavně Prahy a je to taková, teďka omluvte, když tak mojí nejasnost, ale nějaká vyhláška o tom, jak kavárny mají skladovat odpad, že mají mít vlastní kontejnery na veškeré odpady, jestli by to ještě třeba Dalibor mohl přiblížit, prosím.
Nakládání s odpady v každém městě si vlastně určuje magistrát nebo městský úřad, to znamená, že jinak se může chovat město Brno, Praha, Šumperk. V Šumperku Jiří včera říkal, že mají tu zkušenost, že mají možnost dávat potom ty vytříděné odpady normálně do veřejné sítě, to znamená do těch barevných kontejnerů, které jsou určené pro občany. A tady v Praze bohužel tohle se prostě v loni změnilo podle vyhlášky a každý živnostník, co v Praze produkuje nějaké odpady, tak si musí uzavřít svoji vlastní smlouvu se svozovou firmou. To znamená, že pražští živnostníci nemají možnost využívat tu veřejnou síť, kterou vlastně pro občany provozuje magistrát. Takže třeba, jestli Jitka na to může reagovat, kolik reálně musíte mít prostoru na to uchovávat odpad za jeden den provozu v Mama Coffee v Minoru? No poměrně dost. Máme celý takový vnitroblok, který využíváme a je to poměrně drahé, takže právě jako se snažíme i ty věci omezovat nebo řešit, kde se to dá změnit, protože prostě bychom museli jinak furt navyšovat počet těch popelnic a je to poměrně dost nákladné. Takže právě třeba u toho mléka my řešíme, jestli se nám vyplatí více používat plast anebo tetrapaky. A zároveň ještě je tam ta otázka, že nechceme kupovat úplně trvanlivé pasteurizované mléko, ale chceme kupovat farmářské mléko. Ale vlastně jsme se třeba teďka potýkali s tím, že to farmářské mléko chodilo po 6 baleních v lahvi plastové. Každá ta balení bylo ještě zabaleno v kartonu. Takže se nám třeba zvýšilo trojnásobně počet kartonů a to nechceme. Takže vlastně jsme se potom vrátili zpátky k normálnímu čerstvému mléku místo toho farmářského, protože to bylo úplně neúnosné, co jsme vyprodukovali. Tady se asi dostáváme k dalšímu tématu. My jsme se bavili o tom, co v kavárně vyprodukujeme za odpad, ale myslím si, že je zajímavé zaměřit se na to i, co se do kavárny doveze už za odpad s dodavatelem, co vám přiveze nějaké dodavatel, no, už jsem to zmínila. Takže já bych se třeba obrátila na Jiřího, jak pracujete s vašimi dodavateli, jestli se třeba snažíte nějak je podnítit k tomu, aby snížili počet odpadů, co vám dovezou. To se snažíme, u některých to samozřejmě jde a u některých to nejde, nebo nechtějí, aby to šlo, ale je to vždycky o nějaký jako třeba dlouhodobých jako požadavcích. Nám se třeba podařilo od takového jako malého dodavatele prostě moštů čerstvých místního domluvit to, že vlastně nám to přestali dávat jako ve dvoudecových jako skleněných lahvičkách, které samozřejmě vůbec jako nejsou vratný, do bag-in-boxů, který prostě mají objem asi jako 5 litrů, takže ze skladu nám prostě ubylo asi jako 2 metry čtvereční prostě bedínek s lahvičkama a jsou tam jenom boxy a je to jako dost příjemnější. A samozřejmě nejvíc všechno chodí jako v balících, že jo, v kartonech a tak, takže těch kartonů je fakt jako nejvíc. A u nás to teda ještě pak jsou tetrapaky, protože nebereme jako plastu, nebo mléko jako v plastu, ale v tetrapacích. A to je prostě jakoby, máme takový jako 100 až jako 120 litrový nádoby, které jsou 3 a jsou každý večer jako plný a někdy ještě jako přeplněný a někdy to padá všude kolem a tak. Zase já si myslím, že na té zkušenosti Jirky je vidět, že potom je potřeba nějak komunikovat s těma dodavatelama, aby přizpůsobili vlastně ty potřeby kaváren. To znamená, že objem 1 litr, který je nejběžnější pro 99% domácností, tak je nevyhovující pro ty kavárny, protože samozřejmě, když se tam litru mlíka spotřebuje za den 100, tak je z toho 100 krabic. Kdyby ty krabice byly třeba 5 litrové, tak by to bylo jenom 20 krabic. Takže na tom je vlastně vidět, jak je potom potřeba komunikovat s těma dodavatelama a pokusit se to nějak přizpůsobit. Zase je to potom problém v tom, že samozřejmě ti výrobci mají určité linky výrobní a vyrobit tu litrovou krabici je pro ně potom mnohem výhodnější, než vyrábět speciálně pár kusů těch 5 litrových. Jo, tam se vlastně potom nebavíme v tom, že pro běžného spotřebitele těch krabic litrových se vyrobí x milionů a pro kavárny by se vyrobilo pár set nebo pár tisíc 5 litrových boxů, tak zase ta efektivita, ta cena toho v přepočtu na ten litr mléka by byla vyšší zase. Jo, takže tam je potřeba prostě s těma dodavatelama se domluvit, ale je vidět, že třeba u těch moštů se to povedlo a to samozřejmě je cesta, jak vlastně už potom omezit vůbec vznik toho odpadu a vlastně vy tím ušetříte i to místo v tom závodě, v té vaší kavárně.
My jsme právě navázali teďka komunikaci s tím farmářem, kde se diskutuje, jestli by nemohl začít stáčet právě mléko do bag-in-boxu, což bychom my velmi využili. Ale zároveň je tam potom ta rovina toho, jak s tím pracovat a jestli to mléko vydrží v otevřeném bag-in-boxu a jak dlouho. Ale díky bohu, on je hodně nakloněný tomuhle řešení, protože my jsme poměrně velký odběratel a v tu chvíli bychom omezili ty plasty i tetrapaky na minimum. A zároveň máme teďka zástupce pro všechny kavárny Mama Coffee u velkého dodavatele, od kterého bereme většinu zboží do kuchyní a tak na zabar a tak. A on právě teďka zjišťoval naše požadavky a máme komunikaci o tom, jak snížit ty obaly a jestli by nám to nemohli dávat ve vratných přepravkách a tak. Takže to vlastně jsou naklonění tomu řešení, když budeme hodně odebírat samozřejmě a my máme ten odběr poměrně velký. Takže já se jenom zeptám, když třeba ten váš dodavatel doveze jídlo do kavárny, tak kolik je z toho reálně odpadu? Nebo je to spousta plastů, nebo jestli byste mohla jenom obal? Spíš asi kartonu tady v tu chvíli, protože všechny věci jsou zabalené ještě do zvlášť krabice a tam je prostě komunikace o tom, jestli oni jak mají ještě vždycky oddělené sklady, tak vlastně to, co berou z jednoho skladu, tak dají do jedné krabice a my tlačíme na to, aby nám to dali prostě do vratných přepravek, které jim potom vrátíme a druhý den v tom můžou přivízt zboží znovu. Takže tam vzniká spíš hodně, hodně kartonu než plastu. Vzpomněla takovou jako vtipnou věc, že my jako, si objednáváme jako kompostovatelný kilimky, který jsem zjistil, že jsou na nic teda včera, na kafe a od jedný jako značky nebudu jmenovat a samozřejmě nám to chodí, že objednáme to přes net a chodí nám to jako poštou a chodí to prostě, nebo chodilo to prostě ve velký jako krabici a když třeba nebyla plná, tak to jako vycpával jako tou bublinkou folí, že jo, to mě přišlo jako hrozně vtipný, jakože obchod jako s ekologickýma věcma a vám to pak jako vycpe tím, tak jsme jim psali, jestli by tam třeba nemohli jako nedávat třeba vůbec nic, protože se tomu nic nestane, anebo třeba jako noviny, nebo tak. A pak to jako začali dělat, jo, ale že třeba kolikrát si to ani ten dodavatel jako si myslím, že si to jako neuvědomuje, že jo? Nebo jako mu to přijde prostě, pro něj to jako normální, že to prostě dá, že jo, do krabice a pošle. A on potom jako neřeší asi, jestli s tím někdo jako něco musí udělat. Je to tak, tak to je vlastně ta funkce vůbec toho obalu, že jo? To znamená, že ten dodavatel chce zaručit tu kvalitu toho výrobku, že se to prostě po cestě nerozbije. Zase potom, když máme funkci třeba toho obalu, toho mléka, zase zvyšuje to trvanlivost, máme tam nějaký ty folie, to znamená, že vždycky potom jde už ruku v ruce, aby to splňovalo všechny ty parametry, co chceme, aby se to k nám dostalo kvalitní, v celku, nerozbitý, aby to vydrželo, bylo trvanlivý. A to vlastně je vůbec funkce těch obalů, takže ono samozřejmě v nějaký míře to omezit lze, ale něco prostě je zabaleno, aby to prostě vůbec se k nám dostalo v pořádku. Já jsem byla vlastně taková zklamaná, jak jsem zjišťovala, jaké jsou možnosti ohledně mléka, takže jsme řešili variantu, jestli bychom se nevrátili ke sklu, protože Bohemilk začalo dělat mléko ve skle, ale já jsem zjistila, že ty láhve nejsou vratné. Takže to je zase prostě vlastně úplně nesmysl, protože my bychom směli více práce, ale zároveň bychom vůbec nevyřešili ty obaly, protože to sklo bychom museli stejně všechno vyhodit. To jsme se vlastně o tom bavili i včera, o tom mlíku, že jakoby, že je pro mě jako divný, že vlastně, ale to vlastně tady kolega vysvětloval, že samozřejmě jako my jsme jako malej klient na to, aby nám někdo dělal prostě jako extra balení a když už by ho dělal, že jo, tak my jsme prostě jako s prominutím na konci světa, že jo, jako v Praze asi těch kaváren, který by jako rádo bralo prostě velký balení mlíka, by bylo jako daleko víc, že jo, ale prostě my jsme třeba v tom městě jako sami a nemyslím si, že by ještě jako se k nám třeba někdo přidal, takže prostě jako pro nás, co se týká jako tý dodavatelské stránky, by to prostě bylo jako, nebo pro ně by to bylo jako nevýhodný, že jo, nám to jako zavážet a pravděpodobně by to asi ani nevydrželo, že jo, to mlíko. Já se možná ještě zeptám Dalibora, když tady řešíme téma mlíka, což je věc, co se v kavárně spotřebuje úplně nejvíc, tím, že se neustále šláháte na kapučíno, na latte, tak třeba máme tady tu možnost tetrapak, plastový obal, je nějaký rozdíl v té úspěšnosti, dejme tomu recyklace, nebo je to jedno, když bychom se měli rozhodnout třeba, když si někdo chce založit kavárnu, co za ten produkt si má vybrat? Tak je vlastně v pořádku, že všechny ty druhy obalů se dají dneska recyklovat. To znamená, ať už ty plasty se dají využít, tak stejně tak ty tetrapaky, stejně tak samozřejmě i to sklo. Takže je potom už jenom otázka, co je vlastně výhodnější s ohledem na energii, na využití těch surovin a samozřejmě to potom by chtělo mít už celkový
cyklus toho výrobku, kolik energie stojí vytěžit ty suroviny, dovést ty suroviny, zpracovat ty suroviny, potom zase na druhotnou surovinu. Takže potom už to je takzvaný LCA, ten životní cyklus toho výrobku, a tam bychom potom se už mohli podívat, teda co je efektivnější. Samozřejmě nejefektivnější se nám jeví zpracování toho skla, které samozřejmě i u nás má dlouhodobou tradici, a zase potom se na to můžeme podívat i tak, že pokud ten odpad náhodou nespracujeme, tak co je vlastně potom šetrnější k tomu životnímu prostředí. Zase to sklo se nám jeví, že se recykluje 100% v pořádku, využívá se a jeho zpracování je asi to nejjednodušší. Já bych ještě se zeptala, my jsme úplně nemluvili o bioodpadu. Co z kavárny se dá reálně zrecyklovat? Jako takhle, jako bioodpad. No, my jsme teďka řešili to kvůli vermikompostérům a vlastně je tam omezená ta škála věcí, protože ty žížaly nezrecyklují úplně všechno. Takže vlastně můžeme využít logr, můžeme využít zbytky jídla, které není vařené, šlupky od zeleniny, od ovoce a tak. A potom takové ty recyklovatelné utěrky na ruce. A to je vlastně všechno. Takže vlastně ten, my jsme teďka se potýkali s tím, že jsme to chtěli zkusit, a reálně toho odpadu máme málo na to, abychom uživili ty jako ten cyklus kompostovatelnosti, nebo jak se to říká. Dobře, a Jiří, jestli vy třeba v Pikole kompostujete, nebo... My to máme s typem odpadu dost podobný, samozřejmě asi spíš úplně stejný. A my jsme si koupili jako vermikompostér, ale jako relativně jako malej. A samozřejmě tak vůbec máme jako opačný problém, že to jako nestíhá. Máme toho odpadu prostě tolik, že to jakoby je nad kapacitu. A proto to řešíme jakoby vlastně kontejnerem na bioodpad, který teda jako je ve sklepě a jednou za čas se prostě tahá ze schodů jako obrovsky těžký a tak. Ale jako zatím to je jako jediná možnost, no. Protože samozřejmě, že to jsme se bavili i včera, že jako ty kavárny jako nejvíc naráží na to místo, že prostě jako nemáte, když máte jako pronatý prostor, který že je nějak jako stavěný, tak nemáte jako možnost si udělat jako extra prostě místnost na bioodpad třeba. Dobře, děkuji. Teďka vám položím takovou utopickou otázku. V dnešní době je populární koncept zero waste. Můžeme vůbec u kavárny mluvit o něčem, jako je zero waste? Myslím si, že ještě dlouho ne, pokud se neobjeví dodavatelé, kteří by byli ochotní to udělat nějakým jiným způsobem, než tak, jak to dováží. A bohužel teďka vlastně je těžké mít zero waste i doma. Jakože v Praze je to trošku lehčí, protože existují místa, kde se ty věci bez obalu dají koupit, ale jinak si myslím, že dokud se to nenaučí lidi dělat sami doma a nebude větší nabídka, tak to ani v těch kavárnách vůbec nebude reálné. Já si myslím, že je to možná i o typu té kavárny. Když prostě to je třeba espresso bar, tak tam si myslím, že to teoreticky jako možný nějaké, když jako donutíte lidi si nosit třeba ještě jako vlastní nádoby, ale jakoby u jako velký kavárny jako s velkým provozem to tak jako, nebo možná je, ale stálo by to jako tolik úsilí, že v podstatě si myslím, že byste museli zaměstnat jedno extra člověka, který by to řešil asi jako. Ale stejně potom ve finále nějaký ten odpad prostě vznikne. To znamená, že zero waste je hezká myšlenka, ale měli bychom vlastně jít zejména tím směrem omezení toho vzniku. Jo, na tu nulu se asi nedostaneme, je to velmi obtížný. Už z logického principu vůbec, že něco teda vždycky vznikne, minimálně ten logr třeba určitě, toho se nezbavíme nikdy. Takže určitě to omezení vzniku odpadu ano, ale na to zero waste asi ne. Ano, když se podíváte jako na třeba nejlepší jako restaurace, že jo, světový, který jako se snaží tady tím řídit, tak jako vlastně zjistíte, že jako žádná prostě nemá jako nulový odpad, vždycky tam jako něco bude. A i když to je úplný minimum, tak jako zatím stojí fakt jako hrozně velký úsilí, že, který zase samozřejmě se potom promítá jako třeba v ceně prostě, že, těch jídel a všeho. A ono, já jenom ještě zase bych řekl takový obecný princip vůbec, abyste věděli, jak to ve světě s odpadem je. Ono se říká, že čím bohatší společnost, tím více odpadu produkuje samozřejmě. To znamená, že když vzroste DPH o 1%, tak úměrně vzroste ten objem toho vznikajícího odpadu o 2%. Jo? To znamená, že my třeba u nás produkujeme na jednoho člověka zhruba 300 kg odpadu ročně a západní státy mají kolem 500-600 kg na osobu a rok. To znamená, že tam samozřejmě zero waste myšlenka je hezká, ale oni vlastně by
se mohli nejdřív dostat třeba zpátky na tu naši úroveň, že my přeci jenom tím, jak ještě nejsme tak vyspělý stát, tak máme toho odpadu zhruba polovinu oproti těm nejvyspělejším státům. Jo, a to jsou třeba i ty nejekologičtější státy, jako je třeba Dánsko, Belgie, Amerika, Němci, jo, tak tam vlastně produkují toho odpadu opravdu o polovinu až dvojnásobek víc, než máme my. Já v tuhle chvíli asi nechám první prostor pro vaše otázky, kdyby se někdo chtěl na něco zeptat. Ano? To je další téma naší otázky, tak se k ním asi rovnou dostanem, jestli někdo nemá ještě dotaz na dodavatele třeba. Tetrapaky jsou tvořené buď 4 nebo 6 vrstvami. Je tam samozřejmě papír, který tvoří tu krabici z 75%, a zbytek je buď plast, a nebo ještě se tam dává hliníková folie, právě třeba kvůli pronikání záření, aby to bylo trvanlivější. Trvanlivá mléka mají tam ještě i tu hliníkovou folii. Takže jsou to buď 2 nebo 3 materiály dohromady, takže zpracování je samozřejmě obtížnější. Jsou dneska papírny, které dokáží tu krabici rozmočit a vyučit z toho papírovou složku. To znamená, že buď se z toho využije papírová složka a zbytek působí třeba jako alternativní palivo, spálí se, vyrobí se energie, nebo je třeba firma, která teda není u nás, ale máme od ní spoustu hezkých materiálů, italská firma v Miláně, která dokáže potom i z těch zbytkových fólií vyrobit pravítka, propisky, zajímavé věci do kanceláří. A nebo je potom druhá alternativa, kdy celou tu krabici rozemelete, máte z toho takový vločky, který potom za tepla lisujete, lisováním ten plast tam působí potom jako lepidlo, slepí ty kousky dohromady a vytváříte z toho něco jako sádro, karton, dřevo, třísku. To znamená, dělají se z toho potom desky a z těch desek se můžou montovat i stavby. To znamená, jako máte dneska dřevostavby nebo dřevotřískové stavby, tak vlastně vyrábí se takové desky, ze kterých potom můžete mít postavený i dům a nebo jednoduchý nábytek. Jo, to znamená, jsou to dvě možné cesty. U nás nejčastější v papírně, rozvláknění a nový papír. Ten karton, ten je velice kvalitní v tom obalu, takže tam se to zpracovává dobře. A nebo druhá cesta je na ty stavební desky, takže stavebnictví. Takže vlastně stavíme domy, že? Ještě k tomu. U nás byla ta firma u Brna, teď ta firma nejbližší, která to zpracovává, je na Slovensku, firma Kuruc. Jo? Takže ty technologie jsou tady a využívá se to u nás teda zejména v tom papírenství. Takže konkrétně třeba z Prahy se to odváží nejčastěji do Štětí, do papírny. Ten hliník, když tam je, tak stejně tvoří minimum oproti tomu plastu, oproti těm plastovým fóliím. To znamená, že potom alternativní palivo spálit anebo skládkovat, bohužel. Ale jak jsem říkal, 75% opalu je papír, zbytek je plast a hliník. Ten hliník tam je v minimální míře. Děkujem, děkuju za dotaz, děkuju za odpověď. Já bych asi navázala na ten předešlý dotaz, a to je obecná problematika věcí sebou. My jsme se až do teďka bavili o tom třeba, co se do kavárny doveze, jak s tím ta kavárna pracuje, jak se snaží snížit počet těch obalů, co jí doveze dodavatel, ale teďka se můžeme přehoupnout k té části, co se týká třeba vás jako zákazníků. Myslím si, že to je věc, co třeba moc zákazníkovi nedojde, když si každý den bere kávu sebou, kolik reálně odpadu to jakoby vyprodukuje nebo používá. Setám se takovou otázku na vás, víte třeba, kolik částí kusů odpadu představuje třeba, když si koupíte amerikáno sebou, který je dost horký a třeba ještě máte plný ruce, takže potřebujete na něj nějaký jako držátko. Kolik to je reálně kusů? Má někdo odpověď? 4, přesně, je to kelímek, je to víčko, je to taková objímka na ten kelímek, aby vás nehřál, abyste ho mohli držet v ruce, a ještě na něj máte třeba nosítko z kartonu, takže už takhle jedno raní amerikáno sebou a máte nejenom hodně odpadu. Takže určitě je to věc, na kterou se můžeme zamyslet a nad kterou si můžeme položit otázku, jestli se s tím dá nějak pracovat. Asi bych se na začátek zeptala, co třeba pro to snížení může dělat kavárna, jestli máte nějakou strategii, nebo co byste mi k tomu řekli? No, ke kelímku na kávu, my máme alternativu, že nabízíme keep cupy, které se můžou zákazníci koupit a nosit si je do kavárny a nechávat si do toho dělat kávu,
což je mi hodně sympatický koncept, ale nejsem si úplně jistá legislativně, jestli je to správně. Mám pocit, že podle hygieny je to zakázáno si nosit vlastní nádobu, do které se dělá káva, nebo třeba vlastní půl litr na festivalu, tak si myslím, že to je vlastně špatně a že by se to správně nemělo dělat, což mi je líto, ale my to stejně vlastně děláme takhle, ale je to malé množství lidí, kteří to takhle využívají. Já s tím vlastně mám zkušenosti taky z těch festivalů, že dneska už teda naštěstí se začínají objevovat i zálohované kelímky z toho tvrdého plastu, který potom zase vrátíte a dostanete zase čistý jiný. Když máte klasický kelímek, tak vám potom vždycky chtějí natočit to pivo nebo tu limonádu zase do nového kelímku. Takže když já tam přijdu a vrazím jim tam, že to chci do toho stejného kelímku, tak se na mě dívají vždycky úplně divně. Ale samozřejmě tím, že vím, že jsem z toho pil já, tak mi to nevadí hygienicky, ale samozřejmě podle předpisů to prostě není v pořádku. No. Takže to je stejný problém s těma keep cupama. A my zatím nemáme alternativu v kompostovatelných kelímcích, to vlastně nemáme ještě zkušenost, ale řešíme vlastně, že bychom nějak centrálně chtěli zavíst naše vratné kelímky, ale to je ještě tak jako do budoucnosti. No. A to by mě vlastně docela zajímalo, jakou s tím máte zkušenost, protože to rozřešíme kvůli obalům na jídlo a na dezerty a tak. Takže by mě zajímalo, jak je to s kelímkou. Já jsem se včera dozvěděl, že jako vlastně to je u nás blbě, ale z toho důvodu, že my se snažíme brát nebo bereme jakoby plně kompostovatelný kelímky i víčka, ale dozvěděl jsem se vlastně tady od kolegy, že to úplně není zatím na to jako vše připraveno a že se to vlastně jako rozkládá dost špatně, takže asi přejdem zpátky na ty papírový a určitě je fajn jako varianta, když nabízíte, že něco, s čím ty lidi chodí potom jako sami. Ale taky, že jo, samozřejmě pak narážíme na nějaké jako hygienické předpisy, ale určitě jako dobrý, když ten kavárník, že jo, zná prostě ty lidi, kteří tam třeba chodí, a když chodí jako každý den třeba nebo pravidelně a berou si furt to stejný, tak je fajn jako klidně jim říct, ale tak pojďte si koupit tady naši prostě jako kelímek a choďte s ním, že jo, a budete produkovat méně odpadu. Možná vás pošle někam, ale jako je fajn, když ne, a když s tím prostě chodit bude, že jo. A jestli jako tam bude stát spaní z hygieny a kontrolovat mě, to se asi úplně nebojím, takže jak říkal kolega, asi ten člověk jako ví, co v tom předtím měl a je to prostě jako na nějaký jako jeho riziko, ale to, nebo mu to jako můžete jako umít, že, když na to máte čas třeba. Ale určitě asi je fajn třeba, kdyby jako ty kavárny klidně, já nevím, měly jako označení, kam prostě kterou tu část jako hodit, do jakýho koše, ale zase jde o to, jestli potom ty lidi jako mají po cestě do té práce možnost to tak udělat, že? Já bych se jenom ještě malinko zastavil u těch bioplastů, u těch rozložitelných plastů. Ono totiž máme i několik druhů těch rozložitelných plastů. Máte plasty, které se vyrobí ať už z nějakého bramborového škrobu nebo z nějaké přírodní látky, to jsou takzvané bioplasty. A potom máte biodegradabilní plasty, což jsou vlastně plasty vyrobené třeba i z ropy, které mají nějaká aditiva, která urychlí ten rozklad. To znamená, že některé rozložitelné plasty můžou být stejně vyrobené z ropy, takže nemusí to být vždycky o tolik ekologičtější. A hlavně problém toho je, že dneska nemáte to tak běžně zavedené a když potom máte lidi, kteří dostanou nějaký bioplast, to znamená koupí si kafe v tom kelímku, který se dá rozložit, dá se třeba i zkompostovat, tak vy byste těm lidem museli všem říct, dejte si na to pozor, máte bioplast, dejte to potom do kompostu nebo do kompostéru, nebo dejte to prostě někam, kde se třídí bioodpad. Protože pokud nám tyhle ty lidi to začnou házet do plastu, tak sníží tu kvalitu toho recyklátu, protože samozřejmě, když budete mít v nějakém hotovém výrobku z těch kelímků a z dalších věcí se vyrábí u nás třeba lavičky, plotovky, protihlukové stěny, tak pokud v té protihlukové stěně budete mít 10-15% bioplastu, který se po 5 letech z toho vydrolí, tak samozřejmě to asi není úplně to, co byste chtěli. Takže je tam dneska tenhle ten problém, že pokud teda už nějaký ten bioplast na trhu bude, tak by měl končit tam, kde má. A vy samozřejmě jako spotřebitel nevidíte, nepoznáte na tom obalu, jestli je rozložitelný nebo není rozložitelný. Takže za prvé by to tam muselo být napsáno, a za druhé samozřejmě prodejce by to musel všem těm zákazníkům říkat, dejte si na to pozor nebo upozornit prostě naše výrobky, chováme se ekologicky, máme bioplasty, ale to znamená, že potom to nepatří do žlutého, ale do hnědého, to znamená, musí se to potom kompostovat. A ještě další problém těch bioplastů je v tom, že samozřejmě oni jsou zkoušené na rozklad za určitých podmínek, to znamená, v průmyslové kompostárně se ten bioplast rozloží. Pravděpodobně dneska už by to nějaké ty podmínky splňovat mělo. Ale
když byste si ten bioplast zakopali do kompostu na zahradě, tak se vám s velkou pravděpodobností zase vůbec nerozloží, protože tam zase probíhají jiné ty procesy, je tam jiná teplota, je tam jiný rozklad, takže vlastně ten bioplast je dobrý, ale musí se s tím pracovat tak, aby ti lidi zase byli správně informováni. To znamená, že když ho dneska známe cirka 3-5 let maximálně, nevím, jak dlouho to kupujete? Poslední asi rok. Jo, takže je to nový materiál, jsme na začátku, takže za 20-30 let, až to bude třeba běžná věc, tak ano, ale dneska vlastně zatím s tím můžou být spíše větší problémy než užitek. Spíš tam vidím asi problém, že ty lidi to jako fakt nemají možnost kam jako vyhodit, že jo, prostě, že po městě jako těch bioodpadů, že moc není. I když v Šumperku to máte, ale spíš u těch rodinných domů teda. No jasně, ale jako, v centru to nemáte. Jo, ale jako po cestě do práce to asi... Tam zení, no. Takže zase je to odpad potom, který má skončit v té směsi a u Šumperku se to zakope na skládce. Mě by teda zajímalo tady ten bioodpad, možnost ho vyhodit v Praze. Jsou nějaká třeba čísla, kdyby, dejme tomu, nějaká kavárna zavedla tady ty bioplastové kelímky. Jaká je vůbec možnost to v Praze vyhazovat? Nebo z osobní zkušenosti mám pocit, že těch kontejnerů není mnoho. Mám zkušenost, že v Praze mají možnost určitě lidi si objednat biopopelnici, to znamená u rodinných domů máte možnost si od pražských služeb objednat ten kontejner, který vám od jara do podzimu odváží pražské služby, a nevím, jak je to teda u živnostníků, jestli mají tu samou možnost. Vím, že samozřejmě restaurace třeba mají povinnost mít gastroodpad. Já vlastně nevím, jak to máme, ale tuhle tu variantu bych teďka chtěla zavést místo toho kompostování, které se nám trošku pozastavilo, tak bych chtěla zjistit, jak to máme, ale myslím si, že by to neměl být problém, protože vlastně kavárna, která je blízko, tak tu popelnici hnědu má, takže asi jo. Jo, takže vždycky se podívat kolem sebe, jestli už to někde funguje, a pokud to ještě nikde nefunguje, tak se vždycky obrátit na ty možnosti, to znamená ty svozové firmy v těch daných obcích, jestli jsou schopný a za kolik samozřejmě zase. Je to otázka zase i peněz, kolik vás to bude stát. Děkuju. Teďka se obrátím zase na vás. Bavili jsme se o tom, ano, Normální znamená z voskovaného papíru, tenhle ten, nebo z plastového papíru, poplastovaného. Ano, přesně tak, ten se netřídí. Je potom potřeba se na to podívat vůbec z pohledu toho, co s tím odpadem se dělá. To znamená, že nejhorší samozřejmě, pokud se zaskládkuje. V Praze už se ten zbytkový směsný odpad neskládkuje, vozí se do Malešic do spalovny a alespoň se z něho vyrobí energie, což je vlastně výhodnější, než to pouze zaskládkovat. Samozřejmě třídění a recyklování je zase pro tu ekologii mnohem výhodnější, a potom nejvýhodnější je to opětovné využití a vůbec omezení toho vzniku toho odpadu. To znamená, že u tohohle z toho kelímku se na to můžeme podívat, je to vyrobené z papíru, papír je obnovitelný zdroj, máme že na to speciální lesy, které pěstujeme právě kvůli tomu, abychom je potom po pár desítkách let pokáceli a vyrobili z toho papíry, to znamená, je to obnovitelná surovina, zatímco plast obnovitelná surovina není. Takže za mě tohleto samozřejmě nedá se recyklovat materiálově, ale dá se to aspoň využít k výrobě energie. Pak jsou ještě jako čistě papírový, ne? Jestli se nepletu jako bez toho povoskování nebo po plastování, nebo jak se ano, říká. Ale ty nejsou na nápoje, samozřejmě. Jo. No, my se právě třeba teďka potýkáme s funkčností tady těch jako obalů, že jsme chtěli zavíst krabičky na jídlo z cukrové třtiny nebo ze škrobu, ale vlastně nám to vůbec nebylo doporučeno, protože se ten obal vlastně rozloží dřív, než, nebo začne se rozkládat dřív, než někdo někam to jídlo jako donese, což nechceme. Takže jenom teďka vlastně řešíme to, že bychom chtěli zvolit menší ty obaly, asi spíš z papíru, a že bychom chtěli prostě zavést poplatnění na všechny ty krabičky a potom později asi i na kelímky, aby vlastně ten člověk si jako se zamyslel nad tím, jestli nemá čas si ten dort sníst v kavárně a vyhradit si na to těch 5 minut, anebo jestli si ho fakt vezme a sní ho za 3 minuty a pak to vyhodí, no. Takže bychom šli asi tady cestou spoplatnění. Včera o tom bavili s tím espresem, že je vlastně jako hrozná hloupost, když si člověk bere jako espresso do kelímku bez ničeho, který je prostě jako asi takhle velký, a vezme si na to takový kelímek prostě. Tak to prostě pojďte kopnout na baru a vemte si sebou třeba latéčko. No, s tím se dostáváme k tomu, což jsme včera nazvali třeba tím, že
Je tady rozpor mezi nějakým komfortem zákazníka, chcete si dát espresso, chcete si ho dát hned a chcete si ho dát sebou. Na druhou stranu je tady nějaký, dejme tomu, ekologický přístup, že si ho můžete vypít a minutu strávit na baru. A je to třeba i na tom zákazníkovi, že se může nějakým způsobem zamyslet, jestli ty věci sebou opravdu chce vzít sebou. Ale na druhou stranu, jak říkal Jiří včera, když ráno otevře kavárnu a nastoupí mu tam spoustu lidí, jestli se, nebo taková klasická situace a chtějí kávu sebou, tak nemůžete jim asi říct, aby si posadili a vypili v klidu. Nebo jestli k tomu máte nějaký podmět. Tak taková je doba, prostě spěcháme, to znamená, nemáme už těch 5 minut na to, abychom v klidu si sedli, popřemýšleli, přečetli si ranní noviny, ale vezmeme si to sebou, nasnídáme se v kanceláři, u toho si vysrkneme to kafe a už tam listujeme těma mailama, to znamená, je to prostě o té době konzumní společnost, spěcháme a mohli bychom se teda aspoň na tu minutku zastavit, zároveň tím pomůžeme i té přírodě. A já mám hlavně pocit, že když se to spoplatní, takže ten člověk přece jenom taky hledí na ty peníze a možná někoho to namotivuje k tomu si dát těch jako 5 minut nebo 10 minut pauzu a nezaplatit těch 10 korun navíc vlastně, což je malá částka, ale že si myslím, že u hodně lidí by to mohlo mít ten efekt, že se jim to vlastně nechce platit a že vlastně teda si chviličku posedějí nebo prostě se nad tím zamyslejí. A navíc myslím, že u nás by to mohlo působit na... Nebo my se třeba potýkáme s tím, že hodně cizinců jsou zvyklí na ten Starbucksový systém a vlastně i když si jdou sednout do té kavárny, tak to chtějí do kelímku sebou a to se nám prostě hrozně nelíbí. A chceme, když máme ten porcelán, tak aby si to tam dali do toho porcelánu a ne, aby to v tom kelímku vypli v té kavárně. Já bych jenom, pardon, že je to vůbec o tom chápání, že jestli to toho člověka napadne, že vlastně vytváří nějaké množství odpadu. Vy, co tady sedíte a my, tak nás to nějak zajímá. To znamená, že nás asi napadne, že po nás toho odpadu nějak vytváříme nějaký odpad, ale jak jsem říkal, když třídí 72% lidí, tak 28% lidí tohle to nezajímá vůbec. A z těch 72% lidí, jestli nějaké omezení vzniku odpadu zajímá polovinu, tak je to hodně. To znamená, je to zase o komunikaci s lidma, o vzdělávání. I proto vlastně společnost EcoCom má vzdělávací program pro děti, kdy jezdíme po základních školách a tam to do těch dětí cpeme, učíme je, říkáme jim, jak se mají chovat. A potom za pár desítek let doufáme, že vlastně i v té společnosti tohle to bude mnohem rozšířenější. Stejně jako je to potom na tom západě. Ale jak jsem říkal, na tom západě stejně toho odpadu vytváří víc než my. Ještě bych možná reagoval na ten předchozí vstup, že jakoby teď je otázka, jestli pak jako třeba, že vy spoplatníte jako kelímky a jestli ten člověk si řekne, OK, tak já půjdu vedle, že do kavárny. Že je to takový, jako, jo, to jenom přemýšlím na hlas. Ale na druhou stranu zase myslím, že by se to dalo jako marketingové asi dobře zpropagovat, jako OK, tak jako chcem po vás 5 kaček za kelímek, ale proto, abyste si uvědomili, že je zbytečný. Jo. Je to varianta a my jsme ale spíš uvažovali nad tím, že jestli si pořídíme nějaké dražší ty obaly, tak vlastně ale taky potřebujeme, aby se nám to trošku vyplatilo. Že jako radši ráda zainvestuju do těch ekologičtějších variant, ale ty jsou samozřejmě o dost dražší i pro nás nákladově a chceme, aby se nám to nějakým způsobem vrátilo. A myslím si, že když to bude komunikovat prostě ten barista s tím zákazníkem, tak to většina lidí pochopí a možná i ocení, doufám. Jo, děkuju. Takže ještě jsme tady minule zmínili takovou další strategii, kterou se dá ty lidi podpořit, ta jejich chuť nosit si svůj vlastní keep cup. Jiří, vy jste to zavedli, nebo ta 10. káva, nebo něco? Ne, to ne, ale my jsme to jako měli 2 kavárny, nebo jedno z toho byl espresso bar, a tam jsme vlastně jako vyloženě měli, že samozřejmě jako kafe s sebou do přinesený jako s vlastní nádoby, ať už keep cup nebo něco, tak jako levnější, jo. A zase samozřejmě narážíme na ty jako hygienické normy, no. A fungovalo to? Moc ne. Dobře, máte nějaké dotazy třeba ještě k těm obalům, nebo ano? Mě by jako zajímalo, jestli vás napadá nějaký jako ideální řešení konkrétně pro tenhle ten festival, protože těch krimů, které se tady spotřebujou, jsou u kvanta. A jako v ideálním světě, jestli existuje nějaké řešení. Nosit si vlastní, že jo, nějaký plecháček třeba, no. Ale teď, tak tady třeba pro festival by mohlo být jako zvýhodněný vstupný pro někoho, kdo si přijde s vlastním hrníčkem, nádobou prostě. A potom si
nechá nalít ten filtr nebo espresso do toho. Je to otázka na pořadatele, aby se tímhle s tím zabývali. Je to námět určitě na příští ročníky, aby zkusili vymyslet nějakou formu zálohovaných, vratných, opakovaně točících se kelímků anebo těch vlastních přinesených nádobek, ale zase potom tam bude problém s tím, že bude potřeba to vymývat, bude potřeba u každého stánku mít nějaký přes nebo něco. My teďka připravujeme taky jako festival Kávy, samozřejmě jako menší, ale taky jsem tohle jakoby nad tím jako dost přemýšlel a vlastně moje vize byla právě ty jako biorozložitelný, že jo, ale tak ono zase je druhá věc, že když vám to jako potom na tom festivalu jako vyhodí, že jo, všichni do koše, který má to máte nachystaný, tak pak to asi smysl dává, že jo, že by to pak jako můžete odvíst na ten, že jo, do toho bioodpadu třeba, ale kamarádi třeba dělali jako takovou jako konferenci kávu a vlastně všem řekli, hele, no prostě podmínka je, že si přinesete vlastní jako kelímek nebo keep cup nebo cokoliv, protože nechceme vám to dávat jako do papíru, že druhá jako stránka věci je, že z papírového kelímku prostě jako dobrý espresso jako není, že? Jo, že prostě vždycky je fakt lepší jako v dobrým porcelánovém hrnečku. Zase já narážím na to, že ty lidi to taky jako nemají nahřátý, že? Když vám to jako dávají tu svoji nádobu, ale furt je to jako o tom, že prostě OK, tak není potom žádný odpad, že? A ještě určitě je tam nějaká papírová chuť z toho kelímku, která ovlivňuje chuť vaší kávy. Ještě nějaké další dotazy ke kelímkům a ideálnímu světu? Ještě jsme se včera bavili o těch, o té jako zrnkové kávě, to bylo docela fajn téma. No, určitě, dostali jsme se k tomu, že byla tady otázka z publika, jak vlastně přistoupit k tomu, když kavárna prodává zrnkovou kávu a vy si chcete přinést vlastní obal na tu kávu. Tak jestli bych se mohla třeba zeptat Jitky, jak vy s ním pracujete, protože Mama Coffee je pražírna, takže prodává i vlastní praženou kávu. Tak, No my máme takovou speciální situaci v Minoru, kde už nám to chodí předbalené, takže tam je taková situace, že když někdo přijde se vlastní nádobou, tak abychom to, můžeme udělat to, že to přesypeme z toho sáčku a sáček pošleme zpátky do balírny. Zase tam nevím, jak moc je to efektivní v tu chvíli, kdy se to vozí tam a zpátky a kluci to musí nějakým způsobem asi dočistit, aby tam mohli dát něco nového. Ale vlastně měli jsme chvíli normálně skleněné láhve jako od medu a mohli si lidi přijít na váženou kávu. A u nás by to pořád třeba dvou druhů kávy šlo a v ostatních Mama Coffee tam vlastně si ještě předvažují sami, takže tam, když někdo přijde s vlastní nádobou, tak si pořád může jako říct, kolik čeho chce a může si to odníst ve vlastní nádobě. Takže ten problém vlastně spočívá v tom, jestli ta kavárna má tam ten tu bednu s tou čerstvě napraženou kávou, ze které vám to může rovnou dát v momentě, kdy už jako Pikola v Šumperku berou tu kávu už zabalenou v těch správných obalech naváženou kávu, tak už samozřejmě přesypávat to do dalšího obalu by asi nedávalo smysl, nebo jestli... Určitě ne, no. Hlavně jde o to, že ty obaly na tu kávu jsou prostě speciální v tom, že mají nějaký jako zpětný ventil, který že brání nějaký jako oxidaci té kávy. Ta káva prostě fakt vám jako zvětrá hrozně rychle. A jo, my jako stejně tak bych, když my to jako otevřeme a někomu přesypem, tak nám zběre ten obal, že jo, a stejně ho musíme nějak jako zpracovat. A nešikovný je to, že ten obal, nebo ty obaly vesměs jako všechny jsou právě jako z několika druhů materiálu, že jo. Je to třeba ještě papír, uvnitř je taková ta hliníková folie plus plastový ventil a tak, takže vlastně taky nevíme, kam to házet a vlastně taky to jako denně vyhazujeme spousty, protože že nám kafe chodí jako ve velkých třeba teď už třeba 2,5 kilových jako pytlích, ale furt jakoby jsou tam i menší balíčky, které prostě jako denně vyhazujeme a je nešikovný, že jsou prostě takhle jako z několika materiálů. No. Děkuju. Dostáváme se teda na konec naší debaty. Pokud nemáte další otázky, tak bych vznesla takovou poslední otázku, asi primárně zase na naše dva tady kavárníky. A to je, my jsme se tady bavili o tom, jak v současné době pracují s tím odporem a mě by zajímal jejich výhled do budoucnosti. Ani ne tak v ideálním světě, ale reálně, co si představují, že by třeba za rok, za dva se dalo zlepšit? No, já doufám, že my nějakým způsobem... se nám povede zařídit to kompostování, anebo že teda výhledově pořídíme bio povolnici, anebo nějaký způsob, jakým způsobem využít ten bioodpad.
A dál bych chtěla komunikovat s dodavateli, ať nám to zefektivňují, ať máme lepší mlíko, ať to máme v obalu, který bude veliký, bude 10-litrový nebo 5-litrový, ať omezujeme tady to množství, co se dá prostě. No. A postupně nějak navázat na ty kelímky a veškeré obaly. Můj pohled, co bych chtěla zavíst. Děkuju. A Jiří? To asi bude mít úplně stejný, si myslím. No. Já bych jenom tohle to doplnil. Máte možnost potom EcoCom vlastně spolupracuje s těmi klienty, s živnostníky, to znamená, že i s kavárnami, a máte možnost potom s námi spolupracovat. My vám můžeme poskytnout různé materiály, ať už koše, samolepky, různé věci. Máme projekt Zodpovědná firma, kde vlastně firmy se zapojují do toho, že se u nich v kancelářích také třídí, takže taky se do toho projektu Zodpovědná firma můžete zapojit. A já bych ještě jenom teda poznamenal, že pro nás potom, jakožto pro tu firmu, která vůbec hlídá to správné třídění, tak je důležité, aby samozřejmě v tom vytříděném odpadu potom končilo to, co má. To znamená, že ty kelímky, to jsme tady probrali, že to potom samozřejmě už se třídit nedá. A včera jsme tady ještě probírali ty termopapíry, co vám vlastně vyjíždí, účtenky, tak to vlastně také se třídit nemá. Jo, takže máme potom problém třeba, když nějaký festival, tak vlastně na festivalu, když máte koš na papír, tak je to de facto zbytečné, protože kelímky tam nepatří, špinavé tácky tam nepatří, posmrkané kapesníky taky ne. Takže vlastně jo, jde potom o to, aby si lidi vůbec uvědomili, co ano a co ne. Takže lidi v dobré víře třídit co nejlépe nám velmi často znečišťují ten obsah toho modrého kontejneru. Děkuju. To je možná poslední zmínka. Nezmínili jsme to, že kavárna produkuje zároveň se zákonem o elektronické tržbě hrozně moc papírových účtenek, protože má povinnost je vytisknout. Takže to jsou obrovská kvanta papíru, co končí každý den v koši, protože se nedají recyklovat. Ale myslím si, že včera jsme nedošli k žádné zákonné, dejme tomu variantě, jak se tomu vyhnout. Takže jestli třeba ještě Jiří to chce nějak doplnit. My jsme vlastně včera narazili na to, že ještě tady s jednou kavárnou jsme se bavili o tom, že my jakoby máme, nebo náš systém, který používáme, jako nabízí samozřejmě odeslání toho, že jo, toho účtu jakoby na ten úřad bez toho, aniž by jako vyjížděla účtenka, ale že vlastně jakoby nám oběma těm kavárnám z finančního úřadu vlastně řekli, že jako neví, co si jako o to myslí, že prostě zákon dává to, že ta účtenka jako musí vjet a my ji musíme předat. A 99% zákazníků, nebo upřímně možná jako 100, vlastně si nepamatuju, kdyby jako někdo chtěl, tak ji prostě nechce. Takže se vyjazujou a samozřejmě by bylo jako skvělý, kdyby se to třeba legislativně změnilo v to, že se to samozřejmě odeslat se tak musí, ale účtenka se ví, že nemusí, protože druhá věc je ta, že prostě když se zeptáte někoho, kdo ji teda jako chce, jestli to můžete odeslat elektronicky a nepotřebuje účtenku, tak na vás kouká jak na největšího podvodníka, jo, což se prostě cítíte jako trapně vlastně. Ale neděláte nic špatného, tak je to takový jako zvláštní vlastně jako zvláštní pozice, ze který jako zatím nikdo moc neví, jak ven, ale tak doufám, že třeba to se změní. Možná po volbách třeba. Ale asi je potřeba udělat tu změnu jako v legislativě, než kavárna s tím nic neudělá. No, protože my to nemůžeme začít jakoby využívat, protože bychom za to mohli být nějakým způsobem jako pokutováni. A vlastně tak někdo jako nechce nebo nemůže risknout, že jo? Protože prostě to nejde. Tak děkuju. Jsme asi na konci naší debaty. Já se ještě naposled zeptám, jestli není nějaký dotaz z publika. A jestli ne, tak bych vám moc chtěla poděkovat. Ano. Jedním odpad, tak či to musím vymývat nějaké zašpiněné plastové, alebo... To je asi otázka na mě. Pro tu recyklaci samozřejmě by tam nemělo být nějaké velké znečištění. Vadí konkrétně třeba u toho plastu hodně mastnota, to znamená, že třeba lahve od rostlinného olivového oleje, když máte v plastových lahvích, tak už je potom dávejte normálně do koše, kelímky vodogurtu stačí vyškrábnout nebo drobně vypláchnout. Nemusí to být praný v pračce, v myčce nebo někde ve dřezu. Prostě stačí to opravdu zbavit těch největších nečistot, ale drobně znečištěný materiál nám nevadí těm zpracovatelům. Problém dneska je velmi často s těma obalama, zase když si jdete někam na oběd a nemáte čas tam sedět, vezmete si tu polystyrenovou krabičku, tak zase už to máte znečištěné, od toho oběda je to zamaštěné, takže tohle to už potom patří do zbytkového odpadu, to už se potom netřídí. Z
sklo od oleje nevadí, protože tam vlastně v těch pecích stejně je taková vysoká teplota, že tam ta mastnota není takovým problémem jako u těch plastů. A samozřejmě u papíru, tak tam vůbec žádná špína vlastně by neměla být, to znamená mastnota, ten papír nemá být nějak znečištěný, mokrý, mastný, jo, takže tam vlastně je to úplně, má být prostě čistý papír, maximálně popsaný, zmačkaný, to nevadí. Ještě bych se malinko jenom pozastavil, co nám, na co si stěžují třeba skláři, sklárny, tak mají problém třeba s varným sklem, což i v kavárnách se vám může nějaká konvice na čaj nebo nějaké varné sklo rozbít, tak tohleto sklo potom vlastně zase má už malinko jinou strukturu a má to jiný bod tání, kdy se to vlastně v těch pecích taví. Takže varné sklo obecně nebo sklo keramika, když máte nějaký pekáč do trouby, tak tohleto sklo potom už se taky netřídí. Jo, to jsou takové zajímavosti, co 99% lidí prostě neví, protože nemají kde ty informace správné získat. A existuje nějaký seznam třeba toho nebo někde? Zjednodušeně ano, samozřejmě na každé popelnici máte vyjmenované ty nejčastější věci, co tam nepatří, to znamená u papíru, u skla samozřejmě keramika, porcelán, to už se nám tam dostává méně a méně, ale problém právě je třeba to varné sklo, což zase už je tak odborná věc a tak jakoby sofistikovaná věc, laboratorní sklo, že prostě má jiné chemické složení, takže tady to už se potom tam nedává. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak Eko.com samozřejmě vám ty informace rád poskytne, takže na stránce eko.com.cz anebo jaktřídit.cz. Jo, tam jsou všechny možné i videa právě o recyklaci, o způsobu nakládání s tím odpadem, takže tam potom získáte další informace a je tam potom i samozřejmě kontaktní formulář, takže pokud vás bude cokoliv zajímat o třídění, o recyklaci, o zpracování, tak tam napište a odpovíme vám. Děkuju. Ještě nějaký dotaz publika? Tak jestli ne, tak vám moc děkuju za vaše dotazy. Možná se tady za rok setkáme třeba všichni už s vlastním plecháčkem. Nebudeme používat kelímky, které jsou nerecyklovatelné. Moc děkuju hostům, že přišli, že diskutovali a užijte si zbytek festivalu. Myslím si, že za půl hodiny tady začíná další přednáška v angličtině. Její název mám, ale neřeknu, nemám ho tady. Takže je to o nějakých ohodnocení chuti kávy, o senzorických... O senzorice, ano, děkuju, pardon. Tak mějte se pěkně a děkuju.